Chování Jogbuha u toho autového vázání, u toho druhého gólu je nepochopitelný. On je hluboko, pak když ten míč se dostane do hry, tak vůbec nevytlačí, on tam prostě stojí a kouká. No. To je, jako kdyby se o to netýkalo. To se těžko vysvětlí, jako když si vyplul mozek, protože já nevím, když se viděl třeba Jogbuha derby na jaře na Slavě na Spartě, když bylo to derby, tak to byl pro mě tam nejlepší hráč na hřišti. Trenér Martin Hašek je dalším hostem videopořadu Ligový insider. Martine, ahoj. Ahoj. Jindřich Trpišovský versus Brian Priske. Tenhle trenérský souboj měl být jedním z takových stěžejních témat, motivu České ligy, nejen minulé této sezony, ale možná i dalších. Jenže se do toho zamíchal někdo třetí. Miroslav Koubek, šéf plzeňské lavičky, díky výhře 2-1 v Edenu, teď má s Trpišovským pozitivní bilanci 5-2. Je to něco, co je i pro tebe takový třeba malý fenomén, nebo baví tě sledovat, který z trenérů je úspěšnější a v případě tedy Jindřicha Trpišovského a jeho soupeřů je to úplně obzvlášť pikantní věc? Úplně touhle optikou se na fotbal nedívám, ale samozřejmě v momentě, kdy třeba trenér Trpišovský je ve Slavii takhle dlouho, pozmění tam herní styl a je za ním tolik úspěchů, tolik prodaných hráčů do zahraničí, a tak dále, tak samozřejmě jako nelze si to s tím trenérem nespojit celý to období. Tam je to extrémní vlastně. Tam je to extrémní, vlastně. Že jo, Brian Priske, tam je ten moment toho, že Sparta po dlouhých letech, kdy nemohla najít ten správný rytmus a točila trenéry a když už vždycky vypadalo, že chytá herní tvář, nemůže nebejt schopná vítězit, tak zase přišlo zklamání a trenér Priske vlastně to prolomil a přinesl ten úspěch a i zároveň zlepšení toho herního způsobu a dal těm spartianským fanouškům nejenom naději, ale konkrétní výstup. Takže jasně, že to je hluboká stopa. No a trenér Koubek je, já myslím, že v Česku je velmi dobře známý a ví se, jakým způsobem pracuje. A myslím, že pracuje v podstatě podobně pořád. A ono pak dost záleží na tom, jaký máš hráčský materiál a jak se ti to potká, prostě být ve správný čas na správném místě. Já si nemyslím, že dneska je trenér Koubek jako lepším trenérem, než byl před 2 rokama, nebo před 4, nebo před 5, před 10. Je to prostě špičkový český trenér. Ale samozřejmě, když vyhraješ na Slavii ještě po takovým průběhu hry, tak se o tom teď bude mluvit víc, ale jo, je takový, jaký já ho znám. Sám Miroslav Koubek tvrdí, že si přesnou bilanci svých soubojů s Jindřichem Trpišovským nevybavil. Řekl, určitě nemám noci, kdybych o tom přemýšlel, tak tohleto rezení nemůžeme rozprávat, nejsme u toho. Nicméně věříš mu, že i v případě jakoby takhle prestižního trenérského přetlačování neměl třeba detailní přehled, jak si vede? Když ty sám o tom takhle nepřemýšlíš. Když budu mluvit za sebe, jak o tom jsem přemýšlel já, tak když jsem vedl Bohemku proti Stromačonimu, který byl obrovský boom a my jsme tam remizovali, tak jsem to bral jako, on byl prezentovaný jako super strateg a super taktik a my jsme tam hráli s nimi vyrovnanou partii s Bohemkou, s novným hráčema, tak jsem to bral jako že tam je střet i těch trenérů, nebo když jsem pak samozřejmě proti trenérovi Trpišovskému trénoval Liberec a Liberec se říkalo, že vždycky hodně běhá, my jsme s nima hráli, tak mě zajímalo třeba, jak běhali oni jak my, jestli mám taky tak připravený mužstvo, nebo ještě líp a tak dál. Takže občas tam taková ta osobní rovina a hlavně, když ten trenér je braný jako, že to je to top, tak si myslím, že ty trenéři mají tu tendenci se porovnávat, jo, nebo jako si to, a když toho trenéra porazíš, tak asi je to trošku slačí, než když vyhraješ mužstvo, který vede trenér, o kterým se třeba nemluví, nebo který ani sám jako tebe nezajímá. Takže myslím si, že trenér Koubek to věděl, že má pozitivní bilanci, ale nemyslím si, že by si vedl přesně statistiku, že to je 5-2, jo, tak to třeba ne, ale věděl, že třeba to na něj umí, to si myslím, že věděl. To. Čím to je? Hitem slovenské kapely No Name si pomohl Miroslav Koubek při odpovědi na otázku novinářů, jak to, že takhle na Jindřicha Trpišovského umí a dokonce si to zaboukal, tu melodii. Tak se ptám, Martine, tebe, čím to je, že to šlo už Hradci a teď to se povedlo v Plzni. Stačí třeba říct jednu, dvě z toho pohledu základní věci, které Miroslav Koubek umí svým týmům
štípit. Protože se to opakuje. No tak když trenér Koubek, když ten tým trénuje dostatečně dlouho, tak záleží, po kom přijdeš a jak tam jsi dlouho, ale trenér Koubek je náročný z hlediska požadavků na kondiční připravenost hráčů, takže ty hráči jsou natrénovaní. To znamená, že vydrží běhat celý zápas. V podstatě každý začínající trenér ví, že když se soupeřem, který je lepší než ty, třeba i na všech pozicích, ale ty s ním vydržíš běhat, tak má velký problém. Když pak odpadneš, z jakéhokoliv důvodu nejseš připravený, anebo prostě hraješ na hranici svých možností a oni jsou o tolik lepší a o tolik rychle pracují z míči a tak dále, že tě jako uštvou, i přesto, že jsi dobře připravený, tak pak odpadneš 20 minut do konce, takhle Sparta pod trenérem Lavičkou, když udělal ten double, tak takhle přehrávala ty mužstva. Oni vzdorovali, ale pak stejně, pak už nestačili vzdorovat, protože už byli moc byli unavený. Tak když vydržíš běhat do 90. minuty, tak máš vyhráno. Abys vydržel běhat do 90. minuty, tak je potřeba být organizovaný a zefektivňovat ty vzdálenosti, které běháš a vzájemně se zajišťovat a tak dále. Ale to ti stačí na to, aby si kladl odpor, abys třeba neinkasoval, ale ty potřebuješ ještě, nebo chceš ten zápas přidat. Vyhrát, tak tam musí ještě nějaká přidaná hodnota, a ta přidaná hodnota je získávat míče, co nejvíš. Proč to nejvíš? No, protože to je blíž bráně potom. Když je budeš získávat hluboko, tak pak je to moc daleko k soupeřové bráně a máš to moc daleko, abys tam doběh. Jo? A ty jsi unavený z toho pressingu a z té herní kázně a běháš bez míče. Takže je potřeba získat co nejvíš a pak se tam dostat co nejrychlejš po tom zisku míče. A klidně v malým počtu hráčů. Jo? Což třeba ten gól, první gól Plzně, kolik tam bylo hráčů? Mm-hmm. Na špici? Jeden. Utočící jeden. Jeden, utočící. Mm-hmm. A druhý gól? Tak to samé. Jo, nepotřebuješ tam mít pět ve vápně na tenhle způsob hry. No a protože trenér Koubek praktikuje tenhle ten způsob hry, tak ten platí prostě na všechny. Ale ty ho nemůžeš hrát, když hraješ mužstvem, který nemá tu ambici jako Slavia tě přehrát a hraje doma a pod fanouškama, ale který na tebe třeba taky bude čekat, anebo samo zaleze, jo, a už se hraje úplně podle jiných not. Ale ta taktika, kterou trenér Koubek umí svoje mužstva připravit, tak by měla fungovat v podstatě na Spartu, měla by fungovat na Slavii, měla by fungovat i mezinárodně, protože tam ty mužstva mají tu ambici Plzeň porazit, přehrát, oproti spoustě mužstev v české lize, který třeba tu ambici takovou nemají, nebo když tak třeba, já nevím, hrát ze zadu a vyhrát ze standardky a tak dále. Když se vrátíme k zápasu Slavie z Plzní, užil jsi to i ty jako trenér z hlediska taktiky, kterou připravil Miroslav Koubek na Slavii? Jo, tohle to jsem si užil, protože bylo krásný sledovat, jak Slavie, jak rozehrává toho gólmana, když se tam dávají vzadu a teď ta Plzeň pořád na ně čijela, furt dotírala, pak je v podstatě nutila většinu útoku rozehrát dlouhým míčem a jako pokusit se sbírat odražený míče. No. Plzeň jim nedovolila v podstatě rozvinout příliš mnoho souvislých akcí po zemi a vlastně jim rozbila nějaký jako, řekněme, rytmus nebo něco, na co jsou zvyklí a to je začátek vlastně toho, že jak se Slavia nedostane do rytmu, nebo vůbec, obecně, v každém sportu. Když toho sportovce druhého, s kterým se střetáváš, když ho nepustíš do rytmu, na který je zvyklý, který mu vyhovuje, ale prostě z nějakého důvodu se to hraje v jiným, tak je dobrý předpoklad pro to, aby si vyhrál ten zápas. A čím to Plzeň pro mě dokázala v případě Slavie? Byla to věc soubojů středu zálohy? Já si myslím, že velmi velko, tak jako samozřejmě ta zvolená taktika, že hraješ vysoký pressing, nebo prostě i když byli níž, tak byli velmi aktivní v bloku, nebylo to prostě takový to, že si někde stoupneš a čekáš a jen tak jako tam chodíš a posouváš se. Si můžu přerušit, Miroslav Koubek to nazval, že na Slavii nemá cenu nějaké hopsání uprostřed, tak to mě velmi pobavilo, jak to nazval. Tak to je tohleto, jo, protože spoustu zápasů, když se podíváš i jako mnohem soutěží, které jsou brany jako na mnohem vyšší úrovni, než je ta česká, tak ty musí se stáhnout třeba před 16 do bloku, to jsou třeba 10-metrový bloku a ty hráči tam v podstatě chodí, jo, dá se říct. Mě to teda nebaví na tohle to se koukat. Jo, a to tak, jak to hrála Plzeň, vlastně neustála a chronická aktivita, pořád tlak na míč, furt tlak na míč a po zisku rychle nahoru. To je vlastně styl, který já miluji. Já kdybych vlastně by se s ně zeptal, jaký fotbal by si Martin nechtěl hrát, tak já bych řekl, bych ti to nevysvětoval, jako včera Plzeň. No. Mm-hmm. Ale samozřejmě to nejde hrát vždycky, jo, upozorním.
Mm-hmm. Ale musí to mužstvo umět tohle zahrát. Protože to si myslím, že je pro diváka dobrý, protože ten nechce sledovat, jak ty se třeba vrátíš a seš neaktivní a čekáš, co udělá soupeř. Ty chceš podle mě jako divák vidět, že ty mužstva si to rozdávají. Mm-hmm. A já myslím, že včera si to ty mužstva rozdávali a Plzeň byla, řekněme, šikovnější včera. Chtěl jsem se zeptat, Martine, samozřejmě na to, jaký fotbal bys chtěl hrát, ale ty jsi spoložil v podstatě už otázku sám, takže tady začíná být zbytečný. Nicméně, co ten střed zálohy tedy byl? Ležel tam ten klíč třeba i v případě Ibrahima Traorého, bývalého slavisty, který v tomhle utkání odhrál velmi, velmi poradné představení? Tak já teď, je mi v podstatě jedno, jestli se mnou někdo souhlasit bude nebo ne, ale zvolená taktika z hlediska toho pressingu, samozřejmě, ano. To je jedna věc. Ano. Druhá věc je za mě, že ovládla Plzeň střed pole. Ano. Nebo minimálně tam byla, podle mého názoru, jasně lepší. A ta televizi jsem slyšel vlastně, že fanoušky Slavie opěvovaná spolupráce Oskar Zafiris, tak včera tam podle mě tahli jednoznačně za kratší konec. Nestačili fyzicky. No. Pokud běžecky, tak ale ne fyzicky. To znamená, tam jde ještě o to, jako, že se tam střetáváš, že musíš ty odražený míče sebrat, že je musíš udržet, že nestrácíš lacině míče. A myslím, že ta dvojice Kalvach a Traoré včera jako byla jasně lepší než jejich soupeři. A oni vlastně to jsou kreativní hráči, který mají Oscar, krásný pohyb. Mm-hmm. Vynikající individuální technika, Zafiris taky individuálně na míči nesmírně šikovný. Každý trošku pak jako jiný v prostoru, ale Oskar ten vlastně na to je rád se dívat, jo, to je ten, jak on v tom prostoru se pohybuje elegantně. No ale pak je tam ještě ta silová složka, jo, takový to, že někdy musíš zatlačit, někdy tam musíš být první za každou cenu a prohrnout a to tam prostě včera nebylo. A Oskar dělal teda podle mého názoru měl hodně chyb, hodně nevinucený, nebo buď nevinucených, anebo a díky aktivitě Plzně vynucených, ale ztrát, ale který jako nemůžou být ve středu pole. Jo, takže tam si myslím, že včera Slavia měla problém. No a před nima ten Valem, to taky není žádný pes obranář. Takže celkově si myslím, že no vlastně oni tam jsou, oni nebránili dobře, ale dopředu plzeňský hráče vůbec nepřehráli, takže vlastně tam toho moc nezbylo. To byly jen takový individuální libůstky, že já nevím, že si to někdo zasekne hezky, nebo že si někde vysmejkne. To spíš je individuální akce, jasně, ale bez navázání. Takový lokální, ale pro průběh hry to vlastně nemělo žádný význam. Mm-hmm. No dvojice Oskar a Zafiris mi přišlo, že je skoro považovaná za vzorovou v lize, ale vidím, že ty máš... Já mluvím o včerejším zápase. Mm-hmm. A celkově nemůže to být problém i příště, pokud někdo bude hrát jako Plzeň? Celkově si myslím, že Slávě, když vezmeš zpátky, tak zápasy, jaký tam hráli hráči ve Slávě, když to hrnul, tak tam byl Souček, tak tam byl Král, jo, byl tam Traoré, už je mladší Traoré, ale to jsou kluci, kteří jsou takhle velký a který furt běhá, já kopou a hrabou. A zároveň ještě tam je nějaká přidaná hodnota. Já ještě k té dvojci za Fejris Oskar, jo, kolik dal Oskar gólu? Kolik dal Zafiris gólu? Na kolik gólu nahráli? Z těch pozic, mužstvu jako Slavia. Já nevím, za podzim by si měl mít statistiku 4 plus 4, 4 plus 5, 5 plus 4, já nevím, jako v takhle špičku, pokud jsi jako top hráč. Jo. Já jsem hrál defenzivního záložníka v Liberci a končil jsem ty sezóny se statistikama. Nejhorší jsem měl snad 2 góly, 4 asistence, jo, ale měl jsem třeba 4 plus 5, měl jsem 5 plus 6. A byl jsem jakože dřevák a já jsem byl defenzivní hráč. A tohle to jsou hráči, kteří tam nejsou jakože, to nejsou žádný brániči. Já jsem tam běhal a kousal jsem, hrabal jsem, skluzoval jsem, ale tyhle ty kluci, to je jiná typologie, tak by tam měl být podle mě přínos i v těch číslech větší, jo, za mě teda. To neznamená, jsou to vynikající hráči, to chraň Bůh, ale když by měli ty čísla, o kterých já mluvím, tak by Slavia měla i víc bodů. Že? Vrátím se k Miroslavu Koupkovi. On je ve 72. nejstarším ligovým trenérem a ozývají se hlasy, že je také nedoceněným trenérem. Byť byl asistentem u reprezentace u Karla Jarolíma. Jak to vnímáš ty, tu nedoceněnost? Nebo ty jeho roli v českém fotbale? Že jakoby všechno přišlo trošku možná později, než by mělo.
já přesně nevím, co znamená být doceněným. Já si myslím, že obecně v profesích a nejenom v profesi fotbalového trenéra nezáleží vždycky na tom, jak to umíš, ale záleží na spoustě dalších věcí, spoustě okolností. To rozhodně. Musíš být ve správný čas na správném místě, musíš mít dobrý kontakty, musíš vědět, co máš říkat a musíš vědět, co nemáš říkat. Zkusme zůstat tu Miroslava Koupka, ale to, je toho moc, je toho moc. Takže za mě, já ho mám v svý hlavě jako špičkovýho českého trenéra, který kde byl, tak vždycky podle mého názoru odváděl dobrou práci. Často jako třeba i navenek to může vypadat rozdílné, ale ty musíš vyhodnotit si, kde seš, jaký tam máš hráče, v jaký situaci se ten klub nachází a tak dále. Takže je to, za mě to je taková jako chytrá liška, jako prostě kdybych měl charakterizovat jako něslovým jako zvířecím, tak lišák, takové to. A rozhodně ví, co dělá, ví, proč to dělá, umí to, vidí to, rozumí tomu, ale já ho docenuju. Co znamená nedoceněný, jakože netrénoval reprezentaci třeba, nebo jo, rozumíš? Za mě je doceněný, já ho docenuju. Já ho mám jakoby mezi top 5 českýma trenérama. Kdo jsou ti zbylí? Aktuálně. Kdo jsou ti zbylí? I tak Jindřich Trpišovský. Já vždycky to musím říct, musím tam dát nějaký prostor, aby, protože kdybych řekl jenom ty konkrétní jména, tak všichni ty ostatní by se urazili. Když řeknu 5, tak se tam každý může napočítat a všichni jsou v pohodě. Takže jména z tebe nedostanu. Určitě samozřejmě Jindřich Trpišovský a Priska není český trenér. Dobře, takže necháme doufat několik trenérů v Česku. Takže, jestli se vešli nebo ne. On jim to taky může být jedno. Může i tebe Miroslav Koubek něčím inspirovat? Třeba podobně jako Václav Kotal, jenom o rok mladší, vystřídal, když ne přímo, trenéra Koubka v Hradci, byla tam mezi etapa, tak můžeš si od nich něco vzít? Tak z hlediska jako, taktiky, strategie a tak dále, tak to jsem řekl, už to jsme jakoby na dost podobné vlně a já tam moc jakoby rozdílů nebo nějakých nápadů, který bych, nebo něco, že tam by to bylo něco, co jsem ještě neviděl, nebo nějaký nápad, který jsem ještě nikdy mě nenapadl, nebo nerealizoval jsem, nebo to ne. Spíš, co mě napadá, tak jako převzít v tomhle věku špičkový klub s takovýma nárokama, jako je Plzeň, a zvládat to jako fyzicky a jako i zdravotně, bych řekl, protože ona to fakt není legrace. Jo. Když potom třeba máš ty starosti a v noci nespíš, nebo se zbudí, nebo spíš, ale vzbudíš se a už neusneš. A teď se to hromadí a ten tlak stoupá. Tak je to těžký pro mladého kluka, natož pro někoho, komu je přes 70. Takže možná to je asi, co mě napadne, že v tomhletom věku je to inspirace pro mě, že to mám před sebou ještě potenciálně dlouhou kariéru. Kdybych vydržel tak dlouho jako zmínění kolegové Koubeka Kotal, tak bych mohl skoro ještě 20 let dělat trenéra. A Miroslavu Koubkovi se povedl druhý comeback, nebo lépe řečeno Koubek, jak to vtipně nazvali v Plzni. Pojďme se jenom krátce vrátit k určitým peripetím, které to nesou. Úplně na začátku Viktorie získala nového majitele nedlouho před startem sezony rakousko-švýcarské Providence a i sám Miroslav Koubek o sobě řekl, že je vlastně takový bridge coach, překlenovací coach nebo přemostující možná trenér. Nebylo to riziko, že když to vlastně všichni tak nějak tušili, viděli, že Plzeň nenašla někoho, komu by to chtěla dát třeba možná na 3 roky někoho možná mladšího, perspektivnějšího a tak dál, tak nebylo to trošku přece nebezpečné, když to i trenér takhle řekne, protože hráči to vnímají a mohou si říct si tak, co, tak tady jenom dočasně a že to může udělat zlé? Nebo si tak jako věřil, že to klidně řekl to, co všichni vědí? Tak, a proč když, to zakrývat? Když vlastně? To všichni vědí, tak bys byl pokrytec, kdybys dělal, jako, že to tak není, takže prostě jenom hrál s otevřenýma kartama, to mě je blízký. Tu pozici samozřejmě, když ty hráči to vědí, tak silnou nemáš, ale co je to silná trenerská pozice? Ty máš super silnou, a za měsíc už jí máš super slabou, úplně v klidu, protože nezvládneš x zápasů v řadě, nezná nějaký postup někam. A naopak bridge coach postoupí v poháru do skupiny a pak se hraje třeba takovýhle zápas, bude atakovat špičku tabulky a proč by ty noví majitele měli měnit něco, co funguje. Ale je logicky, že na začátku, když přicházejí noví majitele, že asi by si rádi přivedli svého trenéra. Navíc je to nový projekt. Je to celý nový projekt, takže je úplně normální, že si tam obsadí svého trenéra. Ale teď už ty majitelé tam jsou.
Teď už to jede i s nima. A když tam budou mít trenéra, který bude objektivně schopný naplňovat ty jejich nároky z hlediska výkonnosti týmu, rozvoje hráčů, umístění v tabulce, tak by byli blázni, když by byli spokojení, aby to měnili. Dobře. Letní příprava se Plzni náramně povedla. Vypadalo to, že všechno funguje, ale vlastně poskytla falešný obraz o kvalitách toho týmu i jednotlivých hráčů. V každém případě pak záleží na reakci trenéra a Miroslav Koubek reagoval velmi zásadně. On změnil rozestavení ze čtyřobráncového, přišel na tříobráncový systém, změnil i skladbu hráčů směrem k mladším a rychlejším a také zjednodušil v krizové situaci trochu přechod do útoku s využitím Tomáše Chorého, s kterým se původně nepočítalo. To jsou všechno věci, kdy trenér vlastně musí ustoupit. Ale to souvisí trošku zase se zraněním. Ne? To... To až potom. On Chorý opravdu začal hrát i dřív a to Plzni pomohlo, že se vrátil, i když na něho jsou názory rozdílné, jestli to není muž minulosti, jak říká i třeba Tomáš Řepka v ligovém cédru. Nicméně jde mi o to, že trenér změní zásadně, ale opravdu zásadně v principu své představy, které předtím prezentoval vedení klubu, samozřejmě hráči, hráčům i navenek. Tak pak je jediná šance, že to musí být jinak si podřeže větev. Jak je to složité prostě úplně změnit vlastně ty principy? Ty na něčem stavíš a najednou to máš dělat vlastně jinak. Takhle, on přišel do klubu kdy? Přišel. Přišel do klubu. Ten kádr on si nesestavoval. Jak, do jaký míry ho mohl ovlivnit po jeho složení? Do malý. Takže a ty tam máš nějaký zažitý mechanismy. Hráči tam mají v tom klubu, v té kabině, u novinářů, u fanoušků a tak dále, nějakou pozici, pak do toho tlačí ještě agenti a tak dále. Prostě jsou nějaký už vytvořené věci a ten trenér tam do toho vstoupí. A to všechno se promítá do toho jak ty myslíš. Takže třeba na základě toho vytvoříš nějaký předpoklad, že by to mohlo být na něčem postavený a třeba tomu i uvěříš jako trenér, no a pak to nefunguje. A ty, když to nefunguje, tak ty máš dvě možnosti. No, máš jich jako víc, ale principu ty nejvíc. Buď to budeš pokračovat a budeš věřit, že se to jako otočí, že to bylo celý dobře a že to potřebuje čas, aby to sedlo a blablabla. A nebo si to zanalizuješ, třeba vidíš, že to nefunguje, no tak asi ještě navíc bričkou, že jo? Takže si řekneš, tak já tady budu dělat, až mě vyhoděj, no tak aspoň něco zkusím a udělám to tak, jak já chci, ale jako z gruntu. Takže je to vlastně lehčí možná v tom případě? No, musíš se dostat psychologicky do toho stavu, jako že jsi v pohodě, že to prostě uděláš a je ti to jako, jak si říkat, jedno, jo, ale no, tam nesmí tam být, nesmí se bát, že nesmíš lpět na tom místě, prostě musíš dělat ty věci správně, tak jak to cítíš a kašlat na všechno. A zároveň být přesvědčivý, ale. No, samozřejmě, no tak jako to nemůžeš si něco myslet a nemít proto žádný jako, jak ten, argumenty, abys si to obhájil. A to si myslím, že pak teprve se dostaneš jako do toho trenérského flow. A ono není jednoduché tohleto přijít. Jo? Přijít někam, když, já nevím, tak přijít do Sparty, tam bude hrát Tomáš Řepka a ty přijít jako v létě a říct takhle, tak ty hra nebudeš, prodáme ho. Jo? Já už ho nechci tady v kabině, prodáme ho. Kdo tady ještě dočkal, dobrý, tak dáme ho pryč, protože já už ho nechci. Protože mě, já nevím, předržuje balón, plácám teďka, to je úplně jedno. Jo? Uděláš to jako trenér? Nebo přijdeš a budeš chtě být kamarád s Řepkou a kamarád s Dočkalem, protože oni ti řídí kabinu, tak aby ta kabina nestála proti tobě a tak dále. To jsem použil schválně jako příklady, aby to bylo jako každému posluchači jasný. No, takže ne vždycky ten trenér se vůbec dostane k tomu, jak by tu práci chtěl dělat a už tam ani třeba být nemusí. Protože když přijdeš někam, ty, aby si měl svoje mužstvo, tak potřebuješ kolik? 4 přestupní období? Aspoň. To je dost. Aby si jako přivedl hráče, typologii a vůbec jako aby šli za tebou. A ty musíš tam vydržet 4 přestupní období a to ještě ti ten klub musí víc říct v tom, že koho chceš dát pryč a koho chceš přivíst. A když ti vyjde stříž, koho chceš přivíst, tak to ještě neznamená, že ho přivede, protože to ještě tak jako nějaký trh a ekonomika a tak dále. A je něco z toho, o čem jsme mluvili, co tě opravdu hodně zaujalo, ať už je opravdu o generační proměnu toho mužstva, nebo spíš typologickou, jak jsme se bavili směrem do rychlosti a podobně, a nebo něco prostě dalšího, co by si z toho vytáhl? Tak mě je blízký to hrát s mladšíma hráčema, nebo takhle, aby to bylo dobře chápané. Vůbec nemám nic proti starším hráčům. Akorát, že většinou ty starší hráči už neběhají tak rychle. A já bych chtěl, aby hráči běhali rychle. Starší hráči mají tendence ten míč trošku držet díl, než je potřeba, protože jak už se jim nechce tolik sprintovat, tak o to víc chtějí tu svoji kvalitu ukázat na tom míči. A pak to ale vede někdy k tomu, že ti tu hru zpomalují a zbržují. No a já chci rád rychle,
No, tak potřebuji, aby hráli rychle hráči všichni. A, takže z tohohle pohledu, když to velmi zjednoduše zobecníš, tak jakože směrem k těm mladým hráčům. No, ale není to, když budu mít 39-letýho rychlýho, jako je Jirka, no tak, nebo 50-letýho, když budu mít, tak bude hrát 50-letý, jo. Ale on pravděpodobně nebude tak rychlej, ten 50, tak proto nebude. No a co dělat takhle zrovna Plzeň? To si myslím, že byl dost těžký úkol i pro trenéry před Miroslavem Koupkem, tak to prostě je to odvlášť ne, ale je to, že on to dokázal. Je to, je to složitý, prostě je to špičkový klub a teď tam to musto bylo dlouho úspěšně a teď tam byli tam ty hráči dlouho v té kabině zapíchli. Jo. To pak, to je silná pozice, ty tam přijdeš a tam sedí Hejda, je kapitán a on tam je, já nevím, 10 let. Třeba, jo, to není jednoduchý posadit na prdel kapitána, co tam je 10 let. A takže samozřejmě Plzně je to těžký. Mimochodem to, že právě Lukáš Hejda zůstal zprvu na lavice toho velkého utkání v Edenu, tak je to právě důkaz toho, že ten Koubek to umí vyhodnotit správně. No prostě musíš, no protože cítíš, že to je správný, tak když... Víš, že Slavia nějak hraje a ty potřebuješ tam mít ty rychlý hráče, jak je tam musíš dát. To není jako, že to je tvoje povinnost, protože za to jsi placený dělat to správně. Mm-hmm. A nebo pak můžeš dělat nějaký úlitby různě někomu, ale to už pak... To si myslím, že jako zrovna trenér Koubek, pokud to vůbec kdy dělá, tak to dělá jako minimálně. No prostě já si myslím, že to je jako ten typ, že... A proto si myslím, že se taky ve finále dostává do těch problémů, no, s těma nadřízenýma. Že on to chce dělat podle mýho názoru, jak já to udělám zvenku. Hradci, to myslím. Po svým. A vím, ale nikdo mi do toho nebude kecat. A vždycky je ta tendence z toho klubu, protože ty hráči nejsou trenéra, ty hráči jsou majitele. Jo? A sportovní ředitel je zástupce toho majitele. A to jako majitek. Je to majitel, ty hráči jsou jeho majetek, ten mu je spravuje. Čili když pak jako ten majitel chce, aby nějaký hráč hrál, třeba protože ho chce prodat, tak má na to, jako mandát docela, že jo, protože je to jeho majetek. No a teď ten trenér třeba, a teď to myslím obecně, jo, tak třeba řekne, ne, já nechci, aby hrál, no, tak se dostáváš prostě do střetu, to tak je, no. No, Miroslav Koubek má zjevně vlohy nejen pro trénování, což jsme samozřejmě nerozpoznali až v jeho 70 letech, ale má nadání i pro takové jako zajímavé výroky, to jak on komentuje fotbal, dřív jako expert nebo i v roli trenérské. Někdy je to trošku generační věc, když mluví o hráčích jako o svých hoších, moji hoši vyhráli a tak dále. Jindy překvapí, jako když o Lukáši Kalvachovi až takovým mateřským citem řekl, že je to kluk na pusinku. Baví tě ho třeba i poslouchat, jak on o fotbale mluví, jak ho vnímá a podobně. No, samozřejmě to mě baví vždycky, když někdo řekne něco, on má jako ten suchý humor, řekněme. No. Tak to mě baví obecně, já mám rád humor, já mám rád, když jsou takový trefný, krátký metafory, když to někdo vystihne, já sám jsem dlouhý a točím se různě, tak košatím a některý lidi mlčí a pak řeknou tři slova a je to lepší než to moje košacení, takže jo, mám to rád. Akce kola. Rozhodující gól Plzně na 2-1 v Edenu paradoxně padl po nepovedeném autu Václava Jemelky. Lukáš Kalvach však z první předal míč Matěji Vidrovi, který kolmicí skvěle vysunul Erika Jirku, ten přesprintoval Šerifa Siniena a prostřelil Aleše Mandouse. Martine, klasický dotaz. Mohl bys mi ze svého pohledu popsat chování těch klíčových aktérů, především obránců, ale třeba i záložníků Slávě? Tak už při tom samotným autovým hazování, který mu teda se nějak vysmeklo z ruky a vlastně nedoletělo tam, kam doletělo, tak vlastně celá obrana Slavie je chybně postavená. Je příliš hluboko, je přetočená směrem k míči a má chybný vzdálenosti. No, tak tam je vlastně tak jako zjednodušeně dá se říct, že je všechno špatně. Pak se ještě stane to, že ten balon, který Slavisté můžou získat, tak on nakonec vlastně právě po těch soubojích ve středu pole, a o tom jsme se bavili, tak tam neuspívali opakovaně, tak to prohrajou, přijde přihrávka na Vidru, Oskar má Vidru ze zády, tam jsou dvě možnosti řešení, aby Vidra takovýhle balon nemůže v tomhle prostoru převzít, jo? To je Vidra, který pak dává finální přihrávku. Buď to tam, mám tam tři stopery, tak samozřejmě jeden z nich do něj vystoupí ostře a při předletí míče vůbec ho nenechá otočit, ovšem to by museli mít právě jiné postavení při tom autovém vazování a po tom autovém vazování úplně jinak reagovat. Oni nereagují vůbec, oni prostě stojí a nechávají to celou tu situaci v podstatě vyhnit.
Pokud ji teda ale nechají vyhnít, tak Oskar musí být u vidry, a ne před vidrou, ještě jako stranově, aby vidra ten balon mohl takhle dostat v tomhle prostoru. Takže prostě defenzivní záložník dostane balon za záda, stopeři pryč a korunu tomu dá potom, když vidra přebere míč a může v podstatě směřovat tu kolmici za obranu Slávy, tak korunu tomu dá šerif, který místo, aby nabíral nabíhajícího Jirku, to znamená, aby žel ke svý bráně, tak udělá několik kroků na druhou stranu. A tím pádem ty si použil slovo, že Jirka přesprintoval šerifa, ale to není pravda, až šerif začal běžet, takže Jirka byl za ním. Jo. Takže v tom běžeckým souboji možná, že třeba ani nebylo tolik pomalejší, akorát, že z hlediska individuální a týmový taktiky to vůbec nezvládl. Takže pak se už to nedá ten běh porovnávat. Pak už dal, co mohl, ale to už bylo málo. No a v neposlední řadě asi na Rimko to napadlo nebo nenapadlo, ale brankář Mandous. Ano. U obou gólů, z mýho pohledu, jde proti hráči, proti míči. A já to říkám opakovaně. A já to prostě tak mám v hlavě, já to vidím a mě to ještě nikdo nevysvětlil. V házený, když naskakuje hráč, naskočí do toho brankoviště a jde proti němu golman, který může dostat tím házenkářským míčem kamkoliv a je to nechutný, jsou to obrovské rány, ten míč je tvrdý. Do hlavy. A jsou to ty kluci, házenkáři, ty asi nejsou zrovna jak placený a tak dále. Tak já jsem neviděl, že by se někdy, že by se někdy uhejbali míči. Prostě negolmansky natočili. Oni se vlastně otevřou a roztáhnou ruce, roztáhnou nohy, takže jsou vlastně úplně otevřený tý ráně, ale zároveň vykryjou větší i objem těla a vykryjou co největší prostor. A brankář Mandous ve obou případech tam jasně vidět, že on jako ve finále udělá pohyb, že se jako scvrkne a přetočí se vlastně bokem proti míči, to znamená, že zmenší objem těla a je tam jasně vidět toho, že on se bojí, aby nedostal ránu. To není jako kritika brankáře, já kdybych tam byl, tak se taky uhnu. Jo? Ale já nejsem brankář. A já bych jako trenér chtěl po brankáři, aby když jde proti, aby si nechal třeba trefit tím míčem do huby, protože to je prostě jeho práce. Jestli se bojí, tak ať si vezme taky přilbu, jo? Nebo suspenzor, jo? Jako mají hokejisti, to se všechno nějak asi dá řešit, ale nemůže se prostě, musí udělat všechno pro to, aby tomu zabránil. A ten první gól tam to bylo úplně jednoznačný a i tady jsem to jasně viděl, tu tendenci se tam... A u toho první gólu, co se týče Aleše Mandouse, byl problém i v timingu jeho vyběhnutí? To je jednoznačně, jo. Když bychom si to pustili, tak ta přihrávka je z takové hloubky, že on si mohl dovolit být, myslím, řekněme na úrovni malého vápna, klidně metr hloub ještě a úplně v pohodě by to stihnul, ale on je vlastně, ten televizní záběr jako je, že tam není ani vidět, ale je někde v okolí brankové čáry. A proto to nestihne, a nestihne to okolik, nestihne to o malej kousek. Kdyby tam byl jenom o metříček, tak už by to pravděpodobně vykryl. Ale to zase samozřejmě nebyla jenom jeho chyba. Ten první gól tam zase to byla kompletně chyba celý slavistický obrany, protože Bořil si nechal zaběhnout hráče za záda, nezachytí a Oubu, který by ho měl křižovat, tak je zhruba o 10 metrů blbě postavený, takže sice křižuje, ale nestihne. Ale to se stihnout nedalo z té pozice, v které on byl. A pokud jde o Ogbua u toho druhého gólu, protože on byl opravdu velmi hluboko, tak no, jak se choval vlastně? Jeho chování Ogbua u toho druhého gólu je nepochopitelný. On je hluboko, pak když ten míč se dostane do hry, tak vůbec nevytlačí, on tam prostě stojí a kouká, no. Jako kdyby se o to netýkalo. To se těžko vysvětlí, jako když si vypnul mozek, protože když se viděl třeba Ogbua v derby na jaře na Slavě na Spartě, když bylo to derby, tak to byl pro mě tam nejlepší hráč na hřišti. Prostě neskutečně namotivovaný, rychlej, houževnatý. A včera tohleto chování při obou gólech jsem viděl jako takticky velmi slabýho a ještě tam neviděl ani tu úroveň tý morálky, no, tý připravenosti mentální. Mm-hmm. Pokud jde o Jana Bořila, je to takové v vozovkách domácí řešení trenéra Trpišovského, čili řešení pro Českou ligu v tom tříobráncovém systému. Samozřejmě spoustu lidí napadlo, jestli Bořil po tom dlouhém zranění, to je potřeba říct, ještě na tu roli stačí. Nebo jestli by třeba jako levý bek, kterého hrával dříve, tak jestli by možná neuspěl lépe, když to vyžaduje rychlost jiného typu a máš ty na něho jasný názor.
Zda má ještě co dát na top úrovni Slavy, nebo na jaký úrovni? To je, na to je potřeba si počkat, protože Bořil není zas tak, tomu je 32 let. No, to já jsem rád do 38 třeba, že v 32 letech nejseš starý, když jsi profesionál, udružuješ se, což Bořil je, nebo mě, on potřebuje teď jenom hrát a on se určitě rozehraje do lepší formy. Samozřejmě on dřív hrával ve čtyřobráncovém systému levýho obránce. Tam máš před sebou Halvíka, takže si zaútočíš tak nějak, jako, jak je potřeba. Ten na tom stoperu, já nevím, jak on se tam cítí nebo necítí. Něco jiného, když seš tam, když hraješ, držíš míč a seš favorit a útočíš, něco jiného, když tam má soupeř takovýhle hráče, že tě tam dokážou prověřit. Nedokážu říct, on je pravák, že on to hrál vždycky přes nohu. No. Takže na tom levým stoperu samozřejmě výhoda je, když tam je někdo, kdo je levou nohou, přece jenom na to rozehrávku, ale s tím by teda Bořil mít problém neměl, protože to hrál tam dlouho, takže já bych ho, určitě bych ho dopředu neodepisoval. Včera podle mě ten zápas se hrál docela dobře, normálně, nevidím tam problém. Řekl bych, že to, jak mu tam ten Jirka zaběh, že on mu to tam ten Jirka, to byl jako náběh dovnitř si pro míč, brzda a sprintem za záda. A on mu to tam dělal celý zápas v podstatě. Ale toho si fanoušek možná ani nevšim, protože ten balon tam nepřišel. Mm-hmm. No a pak tam přišel a v ten kritický okamžik ho Bořil zachytil prostě pozdě. Ale za mě ještě jako větší chyba byla potom postavení gólmana a postavení Ogbua a samozřejmě potažmo Vlčka. Protože ale když je Ogbu blbě, tak Vlček, který je až za ním, tak musí být samozřejmě logicky taky blbě, ten, takže by mu vlez na záda. Mm-hmm. Takže tam jako nějak v tom golu jede, ale nemyslím si, že Bořil prohrál Slávy zápas a je po dlouhým zranění, dal bych mu čas a nedělal bych žádný závěr, jestli zvládne, nezvládne. Mm-hmm. A navzdory tomu myslíš, že v tom jeho nasazování se odráží i to, jak on má význam pro trenéry i v kabině, i to svojí minulosti ve Slavii, pro ty emoce, které on v sobě má a třeba i pro určité speciální úkoly na hřišti, jako byly možná souboje s Janem Kuchtou v derby, že má i, že to i proto se dostává na hřiště. Tak určitě. Ale možná ještě z větší míry, než třeba rozhodně, že to, že tam ve Slavii je x let a že tam odehrál x, získal x titulu a x důležitých zápasů, který byl platný nesmírně. Konec konců byl to hráč základní sestavy reprezentace, takže a jemu opakuju 32, mu není 42, jo, takže včera nastoupil, v zápase s Plzní nastoupil s kapitánskou páskou, jestli se nepletu, takže jo, určitě to je proto, že má tohle to postavení v kabině a tu historii, ale určitě tam je i momentálně, řeknu, dostatečná výkonnost na to, aby nastoupil. Nemyslím si, že je, protože tam má ty zásluhy a že by v tuhle chvíli na to neměl, aby takovýhle zápas zvládnul. Pojďme k hrdinovi zápasu Eriku Jirkovi. Prokázal to, co je potřeba, a ty jsi to vlastně řekl, to, aby ten hráč po 8., po 9., po 10. udělal tu samou věc, i když předtím 9krát třeba ten míč nedostal a ono to po 10. vyjde. To znamená náběh. No, to je vlastně logický, protože když děláš správný náběhy, tak je jenom otázka času, kdy tam ten balon přijde a kdy z toho budeš profitovat. Já tohle to třeba říkám hráčům, když je učím dobíjat se střelou. Jo? Někdo napřehuje, už je jasný, že bude střílet, tak automaticky, ještě než vystřelí, už musíš probíhat tu obranou a jít k brankáři. Asi, když bych uvedl příklad, tak mě určitě první napadne David Lafata, jo? Který vždycky, když ten golman to vyrazil, nebo Blatička, tak tam z nějakého podivného důvodu, ačkoliv rozhodně nebyl nejrychlejší z těch, co se pohybovali na hranici nebo v té šestnáctky, tak tam byl vždycky první. No, proč tam byl první? No, protože jemu to nejdřív seplo, že jo? On šel, jeho to dřív napadlo, že se tohle to může stát než ostatní. A tak byl odměňovaný a těch gólů, který dal někde ve skluzu dorážskou špičkou ze 2 metrů, z 5 metrů do prázdné brány, bylo spousty, možná desítky. A to prostě má logiku. Takže když ten Jirka má vynikající náběh a bude je furt dávat, tak samozřejmě je jenom otázka času, kdy mu tam ten balon přijde, pak je promění, nepromění, to už je další věc. Mm-hmm. Ale co je důležité, je na trenérovi, aby taky upozornil ty hráče, že tam ten balon musí dávat. Jo? Protože když tam naběhneš 100krát a nikdo ti tam nikdy nedá, tak ta pravděpodobnost se samozřejmě nezvyšuje. Jo? Mm-hmm. Ale
Plzeň moc dobře viděla a ty balony tam dávala vědomě. Ano, v tomhle případě to vypadá, že Miroslav Kubek opravdu důrazně upozornil, že tam ta možnost existuje a pojďme ji využít. No kromě instinktu pro takový správný náběh, nebo poctivost bych to možná řekl, Erik Jirka ukázal i rychlost. Oni mu už dříve naměřili rychlost 34,6 km hodině a Miroslav Kubek o něm řekl, že vydrží 90 minut ve sprintu, že takového hráče v životě neviděl. A to těch hráčů viděl tedy dost, si myslím. Tak jak to sedí podle toho, jak ty si viděl, Jirku? To jsou opravdu super. No, tak jiný je v tom, že když máš rychlýho hráče, tak on většinou není schopný ty sprinty opakovat moc krát a mezi tím potřebuje regenerovat. To znamená, že ti moc neběhá. Často ten rychlej hráč špekuluje nad tím, jestli poběžím nebo ne. Vyplatí se mi to teďka, přijde mi tam ten, tak neběžím. Presuju, Jirka presuje hráče, nedá nahrávku, on presuje rovnou druhýho, který by měl třeba presovat někdo jiný. Já můžu jak rozběh, jak běží. Mm-hmm. Čili on nepřemýšlí nad tím, jestli poběží, on prostě běží. Mm-hmm. A přitom rychle a přitom to zvládá celý zápas. A v tom je určitě výjimečné, protože to jako fyziologicky je takových hráčů strašně málo. Jo, když ti dá pambu rychlost, tak většinou potřebuješ velký čas na regeneraci, než dáš tu další. Mm-hmm. A on to má nějak tak, že je vlastně jakoby rychlostní, ale zároveň je vytrvalec. Zároveň a ještě ta mentalita je taková, jako že nešpekuluje, ale prostě furt. To je pro každého hráče skvělý týpek, samozřejmě, tato vlastnost. Mm-hmm. Funguje to Plzně výborně v té spolupráci? Samozřejmě pro každého hráče, pro každého trenéra. Mm-hmm. Funguje to Plzně účelně právě i s Tomášem Chorým a na druhé straně aktuálně s Pavlem Šulcem, že ta spolupráce je taková, že Chorý se k mě stáhne, sklepne míč nebo prodlouží a oni dva už mezi ním jsou právě v náběhu, vědí no, jasně, přesně, jak mají vystartovat. Tak když tam máš takový ten, jak se říká, trojzubec řekněme. No tak ten balon, když půjde na Jirku někde, tu hrá v poli, tak oni ho tam budou zezadu obrušovat. Mm-hmm. Tak to není to největší užití. Když mám rychlý hráče, jako potřebuji využít v té rychlosti, takže balon za obranu soupeře do prostoru. No ale to nemůžeš kopat od vlastní šestnáctky to tam dávat rovnou, to je čitelný, takže ty musíš si tam udělat nějakou přípravnou fázi. Nejlépe je získat míč ve středu pole od soupeře, tak jak se to stalo třeba po tom autovým vazování, jo, protože no vlastně i ten první gól byl balon získaný, že jo, rychle otočený, to bylo šup, jo, otočilo se to na stopera, ten dal kolmici, prostě bylo to rychlý, ty nepotřebuješ si to připravovat pro toho Jirku 45 přihrávkama. Mm-hmm. Naopak, když to získáš od soupeře, tak on je v ofenzivním postavení, ale ještě to zavře, tak to chceš využít. No, mm-hmm. No a když seš hloubš, tak ten míč jde často na Chorýho, oni musí k němu, ta obrana reaguje na něj a ty vbíháš do těch prostorů za něj. A s tím Slavia měla taky problémy. Měla problémy obecně se zachytávání. Tam už bylo několik akcí předtím, než Plzeň udeřila gólově, když první polčas se mohla dát Plzeň 4 nebo 5 gólů. Mm-hmm. Je to systémová chyba? Někteří byli sice jakoby po centrech, ale někteří byli taky náběhem. Jo. Tam z pravé strany byli dva. Jednou u toho byl Tomič, nezachytil. Mm. Jednou u toho byl Zafiris, který se ucnul na pozici v podstatě jako pravýho beka a taky nezachytil. A to byly dvě golové šance už předtím. Mm. Ale princip stejný. Náběh za obranu, neschopnost slavistických hráčů. Jednou ten, pak jiný zachycovat. Mm. Je to tedy systémová chyba daná tím, jak jsou daleko od sebe, ať už, jak jsem řekl, na šířku nebo do hloubky toho pole? No tak, aby si správně, tak potřebuješ mít dobrý výchozí postavení obecně, celý obrany, no tak tam, takže jsou tam nějaké vzájemné vzdálenosti vůči míči a pak musíš mít nějaké postavení těla, no a když ti tam někdo zabíhá, tak musíš startovat podle toho samozřejmě, kde je míč, může přijít přihrávka, nemůže přijít přihrávka, tak mám nějaký postavení těla, musím vybíhat dřív než soupeř. Musím vzít ten prostor, do kterého nabíhá. No a když tam ten balon nepřijde, tak musím na brzdu zase to vytlačit, abys měl krátký hřiště. No a tak to se ti někdy dělat nechce a někdy to trošku podceníš, takže ty vzdálenosti se změněj. Někdo tam zůstane někdy vyset, tak se z toho pak stávají takový jako karikatury toho postavení, což byl podle mě příklad Slavie při tom autovým vazování. Tam je vlastně celá obrana, celá špatně. A pak ještě včetně Oskara. A jo, tak to pak nemůžeš říct, to je chyba tohohle hráče, jo, tam jsou všichni špatně. Jindřich Trpišovský prozradil, že se Erika Jirku pokoušeli
z Plzně do Slavie v létě získat, když trošku si říkám, koho už Slavie vlastně nechce, ale to je na jiné povídání, ne téma. Nicméně, hodil by se jí? No určitě, tak, jak jsem říkal. Kolik by si hodil spíš? Takový rád se hodí každému. Tak Slavie ty úspěchy podle mě dělala tím, že měla sestavený mužstvo, který bylo nesmírně atleticky skvěle připravený a zároveň bylo jako běžecky připravený a zároveň silově. A vlastně oni ty soupeře v podstatě zašlapali do země, jak to říct. Přetlačili, přeběhali a ono, když pak je přetlačíš, přeběháš, tak je i přehraješ. Prostě to tak je. Takže pak je tam i pěkný fotbal. Ale postavený to bylo na té fyzičnosti hodně. A třeba včera jsem neměl vůbec pocit, že by Slavie na tom byla vlastně v tomhletom atributu líp než Plzeň. Tak spíš byla hůř. A dost to souvislo, nebo dokonce byla dost to souvislo to, co jsem říkal, s tom středu hřiště. Ale ono to je kamínek ke kamínku, jo? Tak já nevím, Bořil taky není teď už takovej atlet, jako býval. A když půjdeš takhle kus po kusu, tak zjistíš, že prostě byly doby, kdy to Slavie měla na každý pozici. Tam jako až, a teď to tam jelo. A to teď není. Nebo nebylo v tom včerejším zápase, ale přesně. Miroslav Koubek, trenér Plzně. Hrát tady pasivní blok, posouvat se, hopsat někde uprostřed bez dostupování, to proti Slavii neplatí. Aktivita, pressing, a děj se vůle boží. Plzeňský kouč výstižně shrnul svou taktiku proti Slavii a výsledkem bylo vyhnání 3 bodů z Edenu. Pavel Hapal, trenér Baníku. My jsme kritizováni za všechno, co uděláme špatně, ale nikdo nevynese nahoru, co děláme dobře. Myslím si, že jsme fyzicky výborně připravení. Mužstvo šlape. Po 2 domácích prohrách, ale naposledy velkém vítězství 3-1 v Karviné, se ostravský kouč řídil zásadou. Co si neudělám sám, to nemám. Jaroslav Veselý, trenér Bohemians. Já si pak přečtu nějaký rozhovor s panem Kovaříkem, kdy nám to celý vysvětlí, že to bylo správně. Kuchťák mě přesvědčuje, že to byla penalta. Tak tedy tyhle soft penalty pískejme. Předseda komise rozhodčích Libor Kovařík by měl po zápase na Spartě nejspíš dát interview, hlavně kouči Klokanů. Soft penalta, to je takový terminus techniků z posledních sezon v českém fotbale nebo v české lize. Na druhé straně mám pocit, že trenéři někdy neposuzují ty situace tak, jak by se mělo a jsou v emocích. Jak konkrétně tento penaltový zákrok Matěje Hybšené na Kuchtu vycházel bývalému trenérovi Bohemians Martinu Haškovi? Já skutečně v emocích nejsem. Já jsem ten penaltový zákrok viděl až x hodin po tom, co se to odehrálo. A když jsem to viděl z dálky, tak se mi zdálo, že tam skoro nic nebylo, protože jsem to viděl z velké dálky a pak jsem viděl jiný záběr, když to bylo blízka. A za mě Matěj Hybš, nepochopitelný jednání nebo chování v pokutovém území, svým chováním dává možnost rozhodčímu odpískat penaltu a ten ji odpíská. A když bych měl říct, jestli bych ji odpískal já, tak z toho pohledu, co jsem viděl já v televizi, tak bych tu penaltu odpískal taky, kdybych byl rozhodčí. Kuchta ještě chytře samozřejmě zpomalil svůj běh, začal si pokrývat míč a v ten moment, když on se začal pokrývat, tak Hybš nepřiměřenou rychlostí. Přijel vlak. Nebyl s ním v kontaktu, že ho tlačil, ale vlastně do něj vrazí. To podle mě nepochopitelné jednání hráče, ta situace nebyla nebezpečná, nebo nebyla nějak zásadně nebezpečná, aby takhle se choval, takže to byla typická situace, kdy pak se trenéři nebo hráči po zápase hádají, nebo při té situaci po zápase, pak se o tom dělá v novinách, ale já jako trenér vždycky jsem jasně hráčovi řekl, nemůžeš dát rozhodčímu šanci tu penaltu odpískat. Není to teda z mojej hlavy, to jsem převzal od Jardy Hřebíka, ale mně to připadá, že to je jakoby nejlepší. No, že nemá cenu se, byl to faul, nebyl, byl to malý faul, velký faul. Prostě dal si mu šanci, byla tohleto šance pro toho rozhodčího odpíska penaltu úplně jednoznačně. Tak si se choval jako blbec. No. Takže tentokrát to padá na Hybše, což ještě vzhledem tomu, kolik má toho za sebou, tak jo, to smutnější, kdyby to udělal 20-letý kluk nějaký, tak... Tvůj trenérský kolega Josef Capár tady v ligovém incendrovi na jaře řekl, že
Jeho hráči se mají v 16 chovat jako hodináři. A tím myslel právě to, aby nefaulovali, aby nedali tu příležitost. Tak opravdu asi Matěj Hybš byl protimluv toho, o čem... To je vlastně bavit. Jinýma slovama, asi oba dva říkáme to samý. Ty musíš být ve správném úhlu, ve správném postavení. Nemáš nikam hrabat nohama, snažit se jako získat míč, pokud to jim území nemůžeš se snažit, vůbec nemáš kopat, protože jak kopneš, jo, tak zase kopnu. On udělá, spadne a rozhodčí vidí ten můj pohyb a třeba ho ani netrefím. Dneska je teda VAR, jo, takže by to mělo pravit, ale prostě to, jsou tam nějaký jasně daný schémata toho chování hráče, aby nedal šanci rozhodčímu tu penaltu písknout. A samozřejmě, co si budeme říkat, když jedou malý kluby hrát na velký kluby, tak o to spíš tenhle ten metodický pokyn musíš dodržovat. Prostě a to platí, to je ve všech zemích. Mm-hmm. No, že potom i ta ochota rozhodčího potom takovou tu penaltu, jak říká trenér Veselý, soft, ochota jí písknout, když hraješ na stadionu velkého klubu, je vyšší, než když hraješ na stadionu malého klubu. Mm-hmm. A to včetně VARu samozřejmě. Takže, takže vlastně dvojitá chyba, jo? Hybše. Mm-hmm. Musím říct, že jsem zvlášť v minulé sezóně velmi rád sledoval rozhovory Jaroslava Veselého. Působil na mě opravdu takovým velkým osvěžením. Před sezónou se nebál říct, nechceme být lovná zvěř, ale lovci, tedy po tom krásném čtvrtém místu. Nicméně realita je všednější v této sezóně. Nepozoruješ i na něm osobně, že ztratil takový ten esprit, takovou tu jiskru, víc opakovaně mluví o sporných momentech, o soupeřích, než třeba o svém týmu. Ale o svém týmu taky. To je normální proces. Zrovna já jsem byl trenérem Bohemky taky a my jsme tam měli výbornou sezonu, tak poskytuješ svěží rozhovory, protože se ti daří, jsi v pohodě, máš energii, máš se o co opřít, mu to hraje dobře, má body. Fanoušci jsou spokojení, no když ty body pak nemáš, tak začneš hledat, kde je problém, že jo? Co je špatně, co je sporný. Prošel jsem si úplně tím samým. Zpětně jako musím říct, že jako, tu situaci, vzhledem k tomu, kolik jsme měli bodů, jsem měl zvládat, si myslím, mnohem lépe jinak mluvit, jinak se chovat, ale to už teďka nejde vzít zpátky, ale v podstatě je to takový standardní proces. Je velmi snadné poskytovat svěží rozhovory, když máš za sebou ten výsledek, když se máš o co opřít. No, to, že Bohemka, nebo ústup, nebo já nevím, jak jsi to nazval. Kolikáté to bylo místo čtvrté loni, no, tak pojďme si říct asi úplně na férovku, že to bylo nad očekávání a nad poměry i nad vlastně asi kvalitu toho kádru, nad kvalitu infrastruktury toho klubu, prostě nad všechny ty mechanismy, které jsou nastavené. A teď jenom Bohemka je tam, kde by asi měla být, protože myslím si, že dneska budget, kádr má zhruba na to, aby se pohybovala tam, kde teď právě je bodově, i vlastně v té tabulce, je teďka v té prostřední skupině. To mně připadá, jako, že tam by asi být mohla, nebo možná snad i měla, by se dalo říct, dneska už, ale určitě to čtvrté místo. Jo? Záleží, jaké máš očekávání. Jo? Když máš očekávání, že skončíš čtvrtý, tak si myslíš, že příští rok budeš zase čtvrtý nebo třetí, nebo já nevím jaký. Tak jsi zklamaný, ale když to očekávání nemáš, když ho máš, řekněme, nějaký reálný, tak v podstatě by teďka měli Bohemce být svým způsobem celku spokojený. Snad až na to, že hodně bodů získávají venku. Oni venku získali Bohemka víc bodů, než získali doma, což je vždycky pro fanouška naprd, protože ten jde na fotbal a chce vidět vítězství. Ale zase, když vzpomenu si na sebe, tak mi v té sezóně, který jsem byl, ne, tu sezonu předtím, po který jsem byl odvolaný, když jsme se vlastně zachránili před baráží až gólem v 96. minutě. Hráli jsme dlouho na hraně té druhé skupiny a o baráž do posledního kola. Tak my jsme v té sezóně neustále dělali překvapivé body venku a doma jsme neustále ztráceli. Jo. Takže úplně vlastně ten mechanismus, a tam to byl ještě by můj větší rozdíl. Tady Bohemka to má jako obod, myslím, že obod venku víc než doma, my jsme to měli ještě ten rozdíl větší. My jsme vlastně se těšili na venkovní zápasy, že jsme si tak jako jeli pro body, jsme tomu fakt věřili a před domácíma jsme se klepali. Jo, takže tam je tam spousta podobností, ale pro mě to zklamání žádný není a myslím, že by nemělo být ani pro žádného fanouška Bohemky, který je soudný. Pokud uvěřili tam nějak tomu, že budou pořád čtvrtý nebo dokonce lepší, tak teď zklamaný asi být můžou.